Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s novým dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. Máme bitvu před sebou teda, minule jsme skončili na začátku bitvy a před zahájením, teď bitvu zahájíme, přijdou nám posily odsud, hrabě Noctilus je zde. Ajaj, kapitán, my jsme se postavili tedy do takového hezkého rohu tady. Ano, pojďme si tady postavit takhle pěchotu ještě. Naše dělostřelectvo to tam hezky bude zásobovat. Tak. Pesánky, no zatím je dáme asi semhle, protože nemáme moc kam dávat. A střelce bychom mohli dát sem, protože tady mají nějaký létající netopejry. Hele, rozdáme si příkazy, jo, rozdáme si tady úkoly, co budete na dnešek dělat. Tak, ty bys mohl střílet sem, ty bys mohl střílet sem na ty hlubinní stráže, to by bylo docela fajn, což si říkám, že i ty bys mohl teda střílet na ty hlubinné stráže. Tak, zde nám přijeli teda dvě nový děla. Dva nový moždíře, kde jsou? Jste úplně až tady, okej. Zkuste se sem rozestavit a uvidíme, jak to stihnete. Dále máme tady truchlivý děsy společně s těma, ježiš, jak se jmenují, kolohnáti? Kolohnáti, oživení kolohnáti. Vytvořte mi tady takovou druhořadou pěchotu, druhořadou, jste prvořada, ale budete v druhé řadě, tak jste druhořada. A všechno se tak nějak hejbe až na toho, jak se jmenuje, sama. Co to máš, Same? Co jsem ti to dal, sakra? Odolost vůči, okay, to je jako já. Takový nesmysl. A tohle je dobrý, ale. A Samé, půjdeš tady ke své armádě asi samozřejmě, logicky. Tak Sam je nablízko, že jo? Já jsem s ním ty bláho bojoval snad jedno, jestli. Ani nevím, co je zač. Střelec nebo halapartnu. Má klacek, na konci má kus železa, takže bude nablízko útočit. Dobrá, a my si tady asi tohle pustíme. Tady bychom mohli jim dát nějakou kartáčovou střelu. Je vtipný, jak ta kartáčová střela střílí o dost rychlejc než ty běžný. Jo. Tak. Wow, kde se vzali? Tu se vzali truchlivý děsové před námi. Zkuste, no to už nezaměříte. Vypalte dál na ně. Vy se přesuňte sirénky. A tam je konec mapy, tam se nepřesunete. Okay. A vy změňte, ne, vy nezměňte cíle. Vy změňte cíle, protože to jsme trošku zmasakrovali. Změňte cíle na tohle. Tady začínáme být lehce rozestavení. Tady máme schovaný pesánky jedny, tak ty nám pejsci zautočí. Tady máme kolohnáty, kteří jsou teda, nejsou skrytí. On už nikdo není skrytý. Robin je skrytý. Okay. Robine. Zkus pálit na tohle. Počkej, vy jste, ne, kde mám ty? A to jsou tady, jsou daleko. Jo, já jsem střelce dal sem, okej. Okay. To ne. Palte na ně. A vy pokračujte na ně, ať je dorazíte. Na ně! Au. Okay. Vpřed.
Dobrá, dobrá, dobrá. S váma budeme držet pozici. Hele, on mě odhalil, že by tady jde s tím, s tou nafouknutou mrtvolou, neodhalil. V pořádku, v pořádku. Araneso, co kdyby si dala tuhle tu srandu? Na ně. Cool, cool, cool. Cool, cool, cool. Vy se zkuste zaměřit na ně, teďka. Druhý střelci, ok, druhý střelci. Soustřeďte palbu na ně a vy soustřeďte palbu sem. Ne, ne, vy se zaměřte tady, ok. Máme Aranesu. Na ně. Seřeďte se zpět, seřeďte se zpět, Arane se to tam zvládne. Typal na ně. V lese to probíhá jak? V lese to probíhá velice zmateně. Vypalte na... Kde jsou ty netopejři, sakra? Tady lítaj, ale nejsou vidět. Tohle jsou oni? Ne. Nebo jo? Jo, to je ono. Ale, hrabě Noctilus. Araneso, já vím, že si tam hraješ, ale pojď na něj. Zrádce jednoho. Kartáčem to tam vyčistíme. Ty si vyzkoušej boj tady s tímhle. Nafouknutá mrtvola je docela nepříjemná, takže soustřeďte palbu na ní, dva regimenty, okamžitě, okamžitě. Vy to nahoďte na tyhle ty Prometeany. Robine, ty si schrupneš na Prometeanech. Naši kolonáti půjdou na tyhle ty truchlivý děsi. Střelci. Zkuste pálit na tohle prvé. A vy zatím zastavte hrabě Noctila. Dobrá, kde máme druhý sirény? Zde. Vy byste mohli to tady třeba projet. A zkusit se tam dostat. Truchlíví děsové by to mohli projet turima. Práce pro psy tam není vůbec žádná, bohužel. Takže ty budeme radši držet. Vás... OK. Hele, vy zkuste pálit teďka na tohle. Se nám to tady hezky bojuje. Ty jeho kouzla jsou jasně. Rychlost útok zblízka, výborně. A tohle to je doplňuje body zdravím cílit. Když nemrtví. OK. Máme nějaký zraněný nemrtví? Ani ne, takže posílíme oživený. Oživení kolohnáti předpokládám jsou jako nemrtví, když jsou oživení. To by dávalo smysl. Jo, ale tady už jsme... On to hlavně už... Ne, vzdal, on je ještě tady. Araneso, ty se s tím ještě nedostala. Počkej, dáme na něj pak síť, až bude utíkat. Vy pánové běžte pryč, vy se tam pletete akorát. Výborně.
Před! Ne, vy vpřed. Proč mi tady bojuje, sakra? No počkej, to jsou pirátský... Oživ je, na ně. Vy se stáhněte, proboha. No, hurá. Tak, a co hrabě? On nebude zdrhat. On je vlastně nemrtvák. On se prostě a jednoduše rozpadne. Sláva? Končíme bitvu. Krásné to vítězství. Ještě, že opravili ty námořní bitvy, že už se dá teda jako bojovat se spojenci. Truchlíví děsové jsou strašně silní. Z té trojice jednotek, nebo ze čtveřice dokonce bych to možná viděl, Prometeani, truchlíví děsové, Sirény a oživení kolohnáti. Truchlíví děsové a Sirény jsou nejlepší. Nebo aspoň mě to tak zatím přišlo vždycky v každý bitvě. Tak. Ranissa Solspite. Tady proběhla velká bitva. Neměli bychom tady... No, neproběhla tady zas tak velká bitva. Vás spojíme asi, pánové, a vás vyhodíme. Já se omlouvám, ale hold, to tak bude. Počkej. Otázka, jestli se můžu... Můžu. Dobrá, prvé vytvoříme teda tohlensto. Tam máš dost těch střelců, takže to dáme takhle. On course, of course. To je krásné sídlo. To vyhladovíme určitě. Se pokusíme spíš to vyhladovět, než že bych na to chtěl útočit. To se mi moc upřímně nechce. No a tady jsme teda ve válce s těma elfákama. To je docela blbé. No, jako takhle. My máme peněz dost na to, abychom vytvořili další armádu. Takže pro jistotu jako budeme držet příjmy na úzdě. Tady máme Penny Coughlin, která to hlídá, ten hrad Carcassonne. Ale jinak... Musilon byl zničen. Pohybuje se v kampani rychlost doplňování ztrát? Ne. No proto. Nic než smrt. Samozřejmě. Nic než smrt. Jako vždy. Hele, Benny je zpátky. Nazdar, Beníku. To je bordeláci. Pojďme s Bennym tady prozkoumat elfí území. Než bude zase zabit. Přijde už takový running joke s Bennym. Vždycky to přežije, nebo oživí se, chvilku funguje a pak je najednou zase zabit. Počkej, tady byl přebytek, ne? V Carcassonne. Ale malej přebytek, jenom dva. Máme 21 tisíc, máme peněz, že by se v tom dali koupat dvě posádky, ale... Nemůžeme si myslím zase úplně nějak bez hlavě rozhazovat peníze. No, dokud máme, tak můžeme. Je škoda teda, že jakožto mořští vlci, ty naše jednotky, se neléčí na moři. Let us raid. Počkej, teď otázka, jestli já budu moct zaútočit se dvouma. OK. To počkej, to bude zajímavé. To se nedá. Ono je to normální bitva, tam nejsou hradby nic, to je normální bitva. OK, zrada. Ale nedá se vzít posila do toho, to je ještě větší zrada. Takže, ale my to obklíčíme. Protože, proč bychom útočili, že? On, pokud se nepletu, nemůže zaútočit. Fair wind.
ztráty budeme mít, vypadá to, že máme. Nebyla tam nějaká technologie náhodou, která nám dávala neztráty? Zachránit posádky, to by dávalo smysl. Ještě jsem říkal, jak je to zbytečné. Nebo jsem to udělal. Ne. Tak nevím, to si asi s něčím pletu. To asi bylo někde jinde. No dobrá, tak to jsem teda myslel, jakože budeme moci. Tak prej ne. Z obřadu můžeme akorát tohle zatím nepotřebujeme. OK. Jsem zvědavý, jestli se... sakra, špatné tlačítko. Jestli se vydají někdy elfové tady za náma. Pojďme jako doufat, že úplně ne. No, tyhle bych si ještě nedat jako rozhádal, protože Oriona fakt nechci mít. Ještě na svém dvorku tady. To bych jako nechtěl. A tady teda pokračujeme dál. Jop. Což teda bude zajímavé, protože nás to bude stát. Tady to bude muset trošku přehodnotit. Tuhle situaci. Protože jo, dostáváme brutální ztráty. Počkej. On se vylodil, OK. Ha! Počkej, ale teď máme Ono to počítá jako normální bitvu, to znamená, jako když je to oblíhání, tak stačí mi toho hrdinu, my jsme byli na prahu toho města. Ale prostě to s tím nepočítalo, s tím hrdinou. Teďka jsme se ale víc přiblížili k Arnese a už to s tím počítalo. OK. Dobrá, no tak zaútočíme, protože nemůžeme čekat. Nemůžeme čekat na to, než přijdeme o více jednotek. To není úplně dobrá taktika. Jenom 12 je málo. Zkusíme víc, i když magie teda nehraje u nás nějakou zásadní roli. A máme 13, výborně. Děkuji. Lepší než 12, ale musím teda podotknout. Kde přijdeme? Tady přijdeme. OK, takže my se rozestavíme. Mimochodem jako hezké, opravdu pěkné. Hezká mapa. Fakt ty útesy tady jsou, vraky těch lodí. Povedlo se. Dobrá, my se teda postavíme trošku tady v zádějc. Naše svobodná kumpanie tady vytvoří postavení základní, oživení kolohnáti na křídla. Dělostřelectvo šemhle. Bude muset přilákat asi možná, protože... dáme ji vedle. Jsem ji chtěl dát dozadu, protože ona má stejně větší dostřel, ale proč ne. Psi schováme. Co taky hodně situační, no. Nevím, jestli tam bude něco, co proti čemu to budeme moc použít. A i si teďka nepamatuju, co on má za jednotky. Už si nespomněl. Sirény, když tak sem. Střelci, když tak sem, kdyby náhodou... to tady začalo lítat. Ne, počkej, vás dáme víc dopředu. Semhle. Vás dáme sem, abyste zachytili případné útok. Ne, sirény. Zůstaňte tam. Robin. Ty půjdeš sem, budeš hezky tady. Mít v dosahu všechny. A nafouknutá mrtvola by mohla jít taky do lesíka. Zahajíme bitvu. Pusí se na nás. To víte, že se pouští. Stupidní to počítač.
Kdyby tohle byla hra proti člověku, tak on je na konci, já jsem na konci a 20 minut čekáme, než se někdo pohne. Odpalte to, chásko! Jo, možná bych měl začít rozestavovat i ten zbytek. Hošíka, vám to napálíme. Tohle napálíme sem. Vyšlo. Vy máte pěchotu. Něco to dělá. Počkejte, my jsme ještě neskončili tady. OK. Sem bychom je mohli postavit, kdyby náhodou to chtěli obět, ale to oni už neobědou. My už jsme tak roztažení, že nemají příliš šancí. Něco poletavého asi nemají, že jo, úplně. Takže to je v pohodě. A střelce teda bychom mohli zatím šoupnout sem. Ty naše... Vy jste zde, vy už jste v dosahu... Jste asi v dosahu, ale pojďte jenom sem, jestli to půjde. Tak a dělostřelectvo se zaměří, ale už na jiné tady ty regimenty, protože ty jsme oslabili palubní střelce. Zkuste trošku potrénovat. Zkuste si tady potrénovat tenhle střed, tak. Výborně, sirény se utkají se sirénama, evidentně. Palte na ty sirény, vy. Vedle. Ta je dotka. A je. To. Hele, psi. Jsme nás tam zapomněli úplně zpět. A ty se pokuste zaútočit na ně. Vy pojďte proti té pěchotě, protože máte bonus proti pěchotě. Vy jim tam naházejte nějaký bomby. Vy pojďte na ně. Truchlivý děsové na truchlivý děsy. Vypalte na ně. Vy se stáhněte. Robin. Jo, počkej, to je podpoření. My nemáme útoční kouzla, sakra. My nemáme žádná útočná kouzla. To je daleko všechno. Ty pal. Pal na ně stále. Tak, dobrá. Vy se střílíte palbu na ně. Vy se rozeběhnete. Co je tohle z toho? To je Ben utopenec. OK. Hele, psi. Takhle na ně. Pojďte. Co tady máme? Sirény, sakryš. Jdeme sem dopředu. Ne, palubní střelci, bolové. A je, tady je hnedka bordel. Do boje!
Pál. Ne moving, pál. Jasný. Vy, druhý regiment sem. Ajajaj, oživění kolonáti to tady nedávají trošku. Nevadí. S podporou by to tam mohli dát. A já jsem možná... Aj, oživění... No, ty už jsou mrtví, okej. Okay. Jo. Jsme přišli o kolohnáty. Nevadí. Robínku. A, ah, konec. Nic. Celá jednotka byla zase vybita? Kdo zase? Zase kolohnáti? Do prkínka. My přišli od dva. Jsou větší ztráty, než jsem si představoval. No, ta mrtvola nafouknutá neudělala nic. V pozdějších fázích už je, zdá se mi, nebo v pozdějších, v těle fázích už je, zdá se mi, neúčinná. Tohle bylo zničený? Kde to tam bylo, pro boha? To bylo na levém křídle. Že jo, nalevo jsem to dával. Jo. Jsme o to museli postarat ty hlubiny, tyhle stupy. Nepříjemné. Tihle přežili teda oživení kolohnáti, tak to jo. Ale tyhle to dostali. Tak to nezemřeli tam oživení kolohnáti, ale... ten dav pirátských zombí střelců, ty bombardýři. Okej, okay, dobrá. Jo, ztráty. Tak nějak přijatelné. Děkuji. All bones on deck. Máme peněz. A už je, hele, ty potřebuješ trošku zdraví už teďka podpořit. Holka. Všichni máme, okej. Okay. Sakra, Robine, už 20 to chce. 20. Tak. Obranu. Trošku podpoříme. Jo, ještě pítý. Ještě pítýho. Pítý mu dáme klasiku tohle stop. Dobrá, s Aranesou bychom teoreticky mohli něco postavit, máme peněz. Náklady na udržování, to by bylo fajn. Upíří nákaza, taky neby bylo špatný úplně. Co je tady dál, jako takovýho drahýho? Tohle to... Můžeme postavit víc věcí, asi si myslím, že jo. Protože to všechno za jedno kolo. Zranění způsobené střelbou. Hele, nakupujeme, vylepšíme Aranesu teďka. Prostě vylepšíme Aranesu. Co to jde? Tak. Přebytek totálně jsme vybrakovali, úplně. Všechno by to mělo být příští kolo, ano, tak to bude Brutus. A jo. Tady čekáme stále na ten přebytek, který... Ještě dvě kola, super. A tady... Jo. To bychom teoreticky mohli taky asi dodělat, i když... Teďka to necháme býti. Tak, tady jsme to prokoukli. Pojďme sem se podívat na tuhle stranu. Dobrá. Tak doufám, že se nějak... Kde seš? Tady seš. Doufám, že se tam nějak neproberou. Nevyrazí s nějakou flotilou někde a nesejmou nás, to musíme dobít ještě. Ovšem Aranesa tam bude muset zůstat nějakou dobu. Aranesa tam zůstane v tomhle sídle. Wow! Vyhlášení války, upíří pobřeží, klan Rictus, kult rozkoší, Harganet a Nagarond. Ty kráso. Všem temným elfům v podstatě. A činnost nepřátelského hrdiny zranit kritický neúspěch. To se zbavili i posledního nepřátelského hrdiny. Tak to je krásně fungující.
Ježišmarja, tady se vyhlašují války. Co to je? What the hell? Averlorn, Karadkar a vznešení elfové a upíři proti temným elfům a temní elfové proti vznešeným elfům a... Bill Mandel. Robina se pokusil. Ha! Robina! Kde? Oj, těsně vedle. Robina. Prej. Půjdu zranit Robina, no tak to určitě, kamaráde. Hele, Aranesa má zase bodík, no tak to je... Proto je zase pilouna. Wow. Nepotřebujeme teda ale teďka trošku vylepšit armádu zase? Jo, oživený kolohnáty, ty jsou a truchlivý děsi. Jo. A rychlost pro nafouknutý tým. To je moc dobré. Yes, I seen the snow. Dobrá. Now we talking. Jo. Vzhledem k tomu, ale že to je velice... Velice nevýhodné tady tyhle ty, jak se tomu říkám, automatický bitvy a ten návrh té rovnováhy sil, přijde mi, že tady v tomhle DLCčku víc než kdykoliv předtím teda, tak si to zabojujeme zase asi, protože prostě zřejmě budu mít méně ztrát, si myslím. Zkusíme štěstí, minule 12 a 13, teďka 14 a 26, wow, ok. Zase ze stejného místa, uděláme to úplně stejně asi, protože nemá, zdá se, příliš cenu něco měnit. Jediný, co budeme, že jsme slabší trošku, no teďka. Takže tady dáme trošku ty silnější kolohnáty. Tady dáme ty slabší kolohnáty. Gunners, palubní střelci, půjdou semhle. Vy půjdete semhle. Ty půjdeš semhle. Vy to budete chránit. Vy to budete chránit tentokrát napravo. Nalevo dáme plavčíky. A jízda se nám vůbec neosvědčila v tom lesíku. Takže bychom jí dali možná... Když bude tady, bude skrytá... Před jejich zraky. Technicky. Sem dáme určitě Bennyho. Já Bennyho, Robina. Aranesa sem, klasika. Střelci... A dáme vás semhle a PT sem. To je vše, pojďme to rozmístit. Tentokrát jsou víc doleva zaměření, OK. To znamená, sirény, pojďte doleva, jedny máme vpravo, jedny budou vlevo. A co to tady máme? Yes, master! Plechotu dáme sem. Plechota. Ach jo. Jo, to jsou sartosani, okej. Okay. Ježišmarja, kde to vzal? To neměl předtím, ne? No tak jo, no. Ježíš, tak se označ. Boha. Ten dragging tady nefunguje. Ta funkce. Pomalu, jako ne úplně ideálně. Jdou spíš nalevo? Pravděpodobně. Pojďte soustředit palbu na ně. Chtělo by to víc nalevo jednotek teda. Vás dáme nalevo. A psi dáme, když tak nalevo. Taková drobná pomoc.
Pánové, ne, jako, co na tom nechápete, Pojďme se zaměřit na něco jiného teďka. Pojďme se zaměřit tady na ty střelce, kteří nám tady budou dělat lehkou paseku. Pojďme se zaměřit na tyhle ty hlubinný stráže a na tyhle střelce. Děkuji. Vy jste zatím totálně mimo... Mimo? Mimo. Ale nejste mimo. Dobrá. Zaměřte se na tohle. Když se natočíte správně, tak tam dostřelíte, ale já vám věřím. Tak, vy sem. Vy, jo, tak to byl pěkný zásah. OK. Takže, teď se nám to tady zase hezky... Pojďte na tu pěchotu, ty pojď na ně, tak, vy se stáhněte, výborně. Vy začněte pálit na ně, ty pojď sem. Můžeš tam doplnit někomu? Jim můžeme doplnit zdraví, výborně, to by dáme tohle. Vy zastavte tyhle parchanty. Hoď to tam a... Jo, zničte tohle a vy pojďte na ně. Pejsci sem a pak sem, to nefunguje. Útoky nefungují v tomhle stylu, škoda. Vy na ty sirény, vy ty střelci tady mám nějaký, že jo. Palte na ně, pojďte na ně, vy se přesuňte sem. A vy se přesouváte, což bude trvat hodinu, než se přesunete někam. Vy na ně. Vy soustředíte palbu na ně, ty se tam zapoj. Sirény, zapojte se taky. Užijte si to. A už se rozpadají. Zapojte se. Užij si dělovou kouli, ty hajzle. Hele, vy se stáhněte zpět, vy zautočte na to, tak. Vy se stáhněte zpět. Palubní střelci, sakra, co tam dělají v tom mixu. Sem. Nemůžeme. Aroneso. Pojď na to, a výborně. The end. Ne, nafouknu ta mrtvola, ne, fuck. Pozdě, ještě tam... Ještě, se to zastavilo, tady by právě vybuchl moždíř, nebo náboj. Jsem ani neviděl, že má on měl dvě nafouknutý mrtvoly, on měl úplně... neměl úplně jinou armádu, než měl předtím. Tak připadalo. V některých ohledech. Je teda fakt, že si v minulé bitvě nepamatuju tyhle ty střelce na Prometeanech. Ale v pohodě. Dobrý, to vyšlo. Nepřišli jsme ani o regiment. Což je samozřejmě luxusní. Tak, hřbitov Galeon máme, to máme. Provincie je naše, zničili jsme flotilu Hrůzy. GG flotilo. Máme obrovské sídlo, které teda budeme teďka nákladně opravovat. Spoustu budov teda padlo, bohužel, jak to tak bývá.
My si zajedeme se Samíkem zpátky. Hele, teď nám to nedělá už. Je to naše území, tak nám to nedělá přirozený ztráty, okej. Okay. Tohle je braný jako ostrov technicky, aha, a tohle je furt braný jako voda. Proto jsme nebyli součástí, proto tam nebyly ty posily, vlastně tu první, nebo jak jsem tam poprvé zadal útok. Protože Sam byl technicky na vodě a ona byla technicky na souši, takže ty armády se nespojily. Nevím, proč tady dělám takový ty vzdušní uvozovky, když to stejně nevidíte, ale budíš. tady to bude chtít teda obranu asi, jako je tady, no to už tady máme, okej. Okay. Ne, tady to bylo, ale to ještě příští kolo až, jasně. Jo, 5300 plus, krásné, hele, tady přebytek, tady to uděláme taky. Krása. A můžeme obřat novej, jaký? Pokladnice plus 500 za každou vlastněnou budovu v řetězci pohřbený poklad. Wow, OK, pohřbený poklad. Co je pohřbený poklad? To je taková ta truhlice, ne, minimálně. Tohle? Hromada kořistí, pytle z kořistí, hromada kořistí, pokladnice. Pohřbená truhla z poklady, to je ono. To je ono. To nemáme. OK. To nic nedostaneme. Tak nic. To asi nemá smysl. Dobrá, tak to jsme dojeli teda tohlensto. Teď je otázka, co dál. No dál možná se tady budeme hašteřit s elfama, to úplně si nejsem jistý. Dál bych chtěl porazit nějaký tyhlensty piráty tady, kde jsou. Tady byl jeden takovýhle ty piráty, možná nějaký bychom porazili, vzhledem k tomu, že teda ty námořní bitvy fungují, takže už si je můžeme brát na pomoc posily, tak to by bylo fajn. Možná bych se zaměřil tady na Bretonce zde, to by taky nebylo špatný, tady je hlavně velká bitva, takže tam by bylo dobrý mít nějakou armádu a tady byla taky velká bitva, takže to by taky bylo dobrý mít, tady to nikdo nemá evidentně stále, takže bych tady rád zabrousil do těchto těch pouštních oblastí, ale uvidíme. Hrozí nám nebezpečí zde a Manfred von Karstein si pořídil draka. OK. Jsem ani neviděl, že má draka. What the fuck? S těma nechci bojovat, můžeme se zpřáteli, můžeme být kamarádi, Manfrede. Ticho! Tak, proto. Já jsem taky technicky jako mám rád nemrtvý, jo? Ne, že jsem nemrtvý, ale mám rád nemrtvý. Nechcete peníze? Tak nic. Ach jo. Je jinak, počkej, diplomacie ještě. Obchod. No, seš další na řadě hlavně. Lutore Harkone. Dobrá. Tak jo. To je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 za Let's Play za Piráty ze Sartosy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.